Aru a Nibali. Už ti to ubalí. Podívej se zpět dopředu. Vše v úniku. Ještě dojížděj. Už to nejde. Je to tvrdá robota. Chtěl bys, ale už to nejde. Chrysprům před náma. My ho dorazíme. Alberto. Provoz. Uk. Tak jak to máme? Už nemůžu. Pošli to já. Pojď jim to říct nahoru.